Tak já myslím, že první třetina byla z mýho pohledu typická třetina playoff. Myslím si, že tam bylo hodně taktických prvků z obou dvou stran, že to bylo poměrně dost nervózní. Druhou třetinu ovlivnilo znova jako z mýho pohledu naše nedisciplína. Soupeř se dostal do hry přesilovou hrou, byť jsme ustáli přesilový hry, tak se dostal do hry. A třetí třetina, samozřejmě výborný bylo, že jsme proměnili standardní situaci po bully goal na 1-1, ale pak už ta třetí třetina byla samozřejmě o tom, kdo dá branku. Dal jí Třinec a my samozřejmě ve hře v šesti, bohužel jako na střelné tyčky, ale tak to nikdy je. Inkasovali jsme do prázdný utkání, jsme prohráli, nezbývá nám nic jiného, než se připravit na zítra. Děkuji, domácí trenér. Tak samozřejmě první třetina oťukávačka. To mužstva čekala, co udělá to druhé. Z naší strany druhá třetina si myslím, že byla výborná. Měli jsme tam svým pohybem jsme se vynutili přesilové hry a měli jsme tam dostatek střeleckých a brankových příležitostí. Bohužel jsme neproměnili, dali jsme gól z úniku. Jak říkal Karel, ze standardní situace jsme branku dostali, ale já musím říct, že z naší strany ta třetí třetina byla výborná. Pracovali jsme, bojovali jsme, dřeli jsme, dali jsme druhý gól a udrželi jsme ty nerovnovážné stavy prostě tu přesilovou hru soupeře a tam to bylo opravdu o té bojovnosti a o tom nasazení a o tom srdíčku, tak já doufám a myslím si, že jsme si ten první bod zasloužili za poctivý, zodpovědný výkon, bojovný.